Je po 8. hodině Frekvence 1 s vámi a dnes přišla na návštěvu Taťána Dyková. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý krásné den. Ráno. Krásné tak, ráno. My jsme tady řešili nedávno s Vojtou, kdo z vás dvou dřív vstává doma. A co řekl? Říkal, no, že vy, teda přiznal se. Tak má pravdu. Ano. Že prý to menší tělo se dokáže rychleji probudit. To byl jeho argument. No tak nic jiného tomu menšímu těličku nezbývá. Ne? Na druhou stranu říkal, že miluje, když slyší ty zvuky z kuchyně. Jak tam připravujete snídani, maříte čaj, kávu. Ale já si myslím, že Vojta ani jako překvapivě jako chlap celkem stává brzo, takže on nás tam slyší a za chvilku vlastně stane taky, aniž by musel. Takže není to tak, jako že by přišel tím ruchem na snídaní, která se mezi tím záhadně připravila sama? Tak to samozřejmě, mu to tam jako voní, že jo, ale já si myslím, že on tak, když se někdy takhle jako vyspí a ty dny nejsou tak nároční, tak lidně i vstane dřív on. Ale pozor, já jsem stál minule na Vinohradech nekonečně dlouhou frontu na koláč a viděl jsem Vojtu, jak šel kupovat něco vedle. No snídani. To bylo vodňavého. Určitě pro vás. No tak, v to doufám. Táňa Dyková spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1 s vámi a taky Taťána Dyková, která dnes dorazila na návštěvu. Pojďme si dát pár zásadních nej Táně Dykové. Hned takhle na začátek. Nejlepší dopravní prostředek? Tramvaj. Nejlepší dovolená, na které jste byla? Ježiš, těch je spoustu, ale třeba Zanzibar nebo Seychely. Nejhorší vlastnost Vojty Dyka? Nejhorší, co, proč bych to říkala takhle po ránu? Nechám pro sebe. Tak nejhorší kostým, který jste kdy musela obléknout, bylo něco takového, na co fakt nerada vzpomínáte? Že já se v tom vyžívám, takže co je nejhorší, je v podstatě to nejlepší. Nejlepší, fakt jo. A nejoblíbenější alkoholický nápoj? Tak já miluji prosecco. A pak taky víno, ale jenom opravdu to musí být výborný. A gin se sodou. Tak proto ta tramvaj. No? Ne, protože ji máme hned před barákem, to mi zjistí, jaký nejlehčí. Táňa Dyková s námi na Frekvenci 1. Na návštěvu za námi dnes dorazila Táňa Dyková, do kin míří nový český film režisera Jana Prušinovského Grand Prix. Tak koho tam hrajete? Já hraju takovou slečnu, Jindru, která možná, kdyby se umila a byla střízlivá, tak by byla i hezká holka. Budem se smát hodně? No tak já v to doufám, tak kdo zná, že věci, co Honza Prušinovský točil, tak si myslím, že se smál. Kdo má rád nekorektní humor, tak se taky bude dost dobře bavit. No a já jsem ten film ještě neviděla, takže já jsem napnutá, ale myslím si, že to klapne. Moje nějaký kamarádi, kolegové už ten film viděli a říkali, že se báječně bavili. A jak se vám hrálo s Tygry? My jsme tu zrovna v pondělí měli Štěpána Kozuba a musím říct, že je to trošku složitější u něj rozeznat, kde je to jako legrace a kde to myslí vážně. Aha, no tak takhle, ono je to těžký, totiž kdo ten film ještě neviděl, jo? Tak musí si představit, že oba jsme měli neskutečný masky. Já vlastně jsem jako furt světá a Kozub je úplně blbej. Takže jako v té roli, myslím. Takže jako když se sejdou tady ty dva, no tak to je to jako... A my jsme vůbec nevycházeli celý den z té role, protože když už takovouhle roli dostanete, tak je báječný v tom zůstat celý ten pracovní den, že jo. Někdy mě to bavilo i zůstat jako po, protože já jsem tam jako opravdu hodně ošklivá. A první jsem se styděla jako vůbec mluvit s lidma v tom štábu, protože mám strašně ošklivou pleť, ošklivý zuby, mastný vlasy. Je to fakt trošku nechutný. První jsem se styděla a hrozně jsem si přála, aby mě viděli, jako ještě než půjdu do té maskérny, aby si neřekli, ty, ta Dyková fakt sešla trošku. Ale potom už jsem si na to zvykla, že mi ty lidi vůbec nekoukají do očí, že mi říkají různý pokyny a každý mu je blbý se na mě dívat. A pak jsem si to strašně vychutnávala. Jednou si dokonce pamatuju, že jsem čekala na záběr na náměstí nějakého města, kde jsme točili a seděla jsem tam na lavičce a chtěla si paní sam s chlapečkem slíznout zmrzlinu, ale viděli mě a řekla, ne, pojď na druhou lavičku, pojď. A tím mě to začalo dost bavit, ale jako na začátku jsem musela fakt překonat takový jako velký překážky, no, sama ze sebou. Nový český film Grand Prix míří do kin u nás dnes na Frekvenci 1. Táňa Dyková. Na snídani k nám dorazila dnes Táňa Dyková, tedy na snídani na vodu. Snídaně už byla? Snídaně už byla. Tak mluvili jsme o novém filmu Grand Prix. Jak dlouho se natáčel? Já si myslím, že se natáčel určitě nějak díl, protože tam jsou pak hlavně dotáčky, že jo, ve Španělsku a ve Francii.
A takže toho já jsem se neúčastnila. A no a samozřejmě byla v tom korona, takže spoustu takových komplikací. Takže já si myslím, že jsou to 2 roky. Mm-hmm. Takže tady se nedá tak jako jednoduše říct 14 dní a my se vždycky divíme 2 týdny na film? No, to bohužel už se stalo tak jako normálem. Ale já si myslím, že u takovýhleho filmu by to ani nešlo, zaplať pánbu. To jsou takový ty filmy, který je v podstatě jedno, co tam říkáte. Hrajou tam převážně furt ty stejný lidi, jenom si mění svetry. To jsou takový filmy, který se dají natočit za 14 dní. Ale pak jsou tady trošku jiný ty filmy a k těm patří i Grand Prix a ty trvaly teda díl. A vaše úplně nejkratší natáčení, a teď nemyslím, že jste měla jeden natáčecí den, ale právě nějaký ten extrém natáčecí s tou časovou dotací, to jste zažila? Nějaký fakt jako... Ani svetr jste si nevyměnili. Jako musím říct, teď to zrovna běží na Vojo a jsou to případy mimořádné Marty a musím říct, že to tempo, ve kterým se to točilo, bylo fakt jako už... Já jsem celkem rychlík a mám to jako ráda, když ty věci odsejpají, ale tohle už bylo moc. Ale viděla jsem 2 díly a říkala jsem, sakra, jako zaplať pámu, že to není vidět na tom výsledku. Ale na druhou stranu, sakra, škoda, že to není vidět, příště by ty producenti přemýšleli jinak. Ale myslím si, že ne, že dobrý. Dobrý, Marta, dobrý. Táňa Dyková s námi na Frekvenci 1. Herečka Taťána Dyková je tu dnes s námi, mluvili jsme o filmu, ale další, čemu se teď věnujete, divadlo, seriály, knihy, kuchařky? No, nás občas někdo překvapí tím, kam jako zamíří. Že bych připravila kuchařku? No. Ne, to fakt nehrozí. A nebo by měla ta kuchařka jenom 10 stránek, protože já vlastně jsem přišla na to, že u nás doma se prostě točí jenom tak jako 10 jídel. Nikdo po mně nic víc ani nechce, takže tam není potřeba nějak se zdokonalovat nebo ten svůj dvoreček jako rozšiřovat. Takže kuchařka určitě nehrozí. Co by hrozilo, by byly básně, protože já miluju básně, miluju poezii, když jdete do knihkupectví, už jich tam moc není a to mě právě láká, protože jinak knížku už vydává kdekdo. A když je to kdekdo, tak mě to právě nebaví. Kdyby knížky přestaly vycházet, tak bych třeba k tomu zasedla. Ale poezie mě fakt baví, děláme moc dobře, uklidňuje mě. Takže a něco si takhle sem tam píšu, když mám volno, nebo když prostě najednou mám nějakou melancholickou náladu, tak to si něco napíšu. A hlavně my jsme s Vojtou začali podporovat jednu básnířku. Jmenuje se Naty. Ona se jmenuje Natálie, my všichni říkáme Naty. A napsala knížku Kdesi, kdysi, snad brzy. Je to teda knížka poezie. A na Doniu na to vybírá peníze a my jim podporujeme. Takže, kdo ty kon řídí, odhoďte své volanty a pošlete peníze na Doniu. Opatrně teda, ale na poezii. S tím odhazováním volantů. Táňa Dyková je tady u nás na Frekvenci 1. A Míra Slupkou s vámi a taky herečka Taťána Dyková. Dnes je světový den fast foodu, tak jestli pak Taťána ujíždí na nějakém nezdravém jídle z okýnka, bude ochotná to přiznat. Jo, no taky někdy jo, někdy, bohužel se to ještě stává, že jako někdy to mají děti za odměnu. Že fakt, jako fakt. Jako i u vás, jo. Prostě, zajedeme jo, do Mikáče. No. Takže když jezdíme dlouhou cestu, tak jediný, jak je přemluvit do toho auta, je, že zastavíme u nějakého Mekáče nebo KFCčku a tam je tím pádem dostaneme do toho auta. A takový to nejoblíbenější jídlo, řekneme, z té druhé topky, jako co je to vaše nej? Na čem si fakt pochutnáte a třeba to nemáte úplně My často? My máme rádi asijskou kuchyň. Takže asi nejvíc u nás máme rádi prostě sushi, ale máme rádi i, nevím, fobo a takovýhle věci. Fakt jako asijská kuchyně je dobrá, ale když uvaří moje tchýně, první i druhá, tak teda to je fantastický jídlo, domácí česká kuchyně, to teda taky milujem. A jí si dovolíte uvařit něco z té asijské? Třeba? Jo, z asijský, no, já vlastně tu asijskou sushi třeba? Moc neumím, teda jo. To ne, to jako, to je pro nás takový svátek, že na to prostě jdeme, ale opravdu, co já doma jim, já vlastně teda vařím, já vlastně ani nevím, jaká je to kuchyň, prostě takový všechno, no, buď to
řízky, nebo ale umím i kachnu, umím i králíka a takovýhle věci, ale jako je to všecko dohromady. Taková vinohradská. Tak, přesně. Táňa Dyková s námi dnes na Frekvenci 1. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 herečka Táňa Dyková. Včera tu byl za námi Dan Hulka a měl možnost vám tady nechat otázku. On to teda úplně nevyužil, ale nechal nám tady pochvalu pro Vojtu, pro vás. Takový vzkaz. Já jsem na tom předávání, zrovna když on zpíval tu píseň, tak jsem šel dozadu do podcastu za Terezou Pergnerovou, takže jsem neslyšel, když to zpíval na tom jevišti. A když jsem se vrátil, jak všichni říkali, že to bylo úžasný, tak jsem si potom na YouTube našel tu písničku, ten klip, který k tomu Vojta natočil. A hrozně prostě úplně bych mu chtěl zkázat, že je to výborný, že jsem úplně nadšený. Jednak ta písnička je krásná, text je fantastický, klip krásný, ale hlavně on výborně zpívá. Prostě fakt jako klobouk dolů, Vojto, super. Tak můžete mu to vzkázat teda. Ráda, moc ráda a děkuju. No a vy teď máte možnost pozdravit a zeptat se na něco našeho zítřejšího. Mm-hmm. Ne zítřejšího, zítra je svátek, pátečního hosta. Robin Ferro tady s námi bude. Právě jeden z tygrů, takže teď se můžete zeptat na cokoliv vy. Robine, jak se vám žije v Ostravě? To je jasný, co odpoví. Dobře. A buďte upřímnej. Probrali jsme toho relativně dost, ale něco dalšího, čemu se teď věnujete, kde vás můžeme vidět, slyšet? No tak pravidelně hraju v divadle Viola. A představení Neumím jinak než láskou, což je celý životopis spisovatelky Boženy Němcové od jejího dětství až po vlastně její smrt. A myslím si, že je to taková krásná atmosféra předvánoční, ale i vlastně celou prostě tu zimu, protože v divadle Viola můžete jít na představení a u toho popíjet víno. A to představení stojí za to, to si teda myslím. No a potom hraju v divadle Ungel, to hrajeme jedno představení s Vojtou. A to je Slepice na zádech, což je groteska, takže kdo se chce dobře pobavit, tak to posluchače zvu, anebo s Jirkou Langmajerem hrajeme představení Skleněný strop a to je zase o svědomí, takže kdo si potřebuje trošku udělat v sobě inventuru, tak je zván. Tak já mám vybráno to poslední, to nebude. Žádný inventury, jo? Radši takhle před Vánoci, nebudem si to kazit. Tak nám to uteklo, Táňo, moc díky, že jste si na nás udělala čas. Já vám taky děkuju a přeju všem krásný dny. Táňa Dyková byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.